Ahoj, tady Korejmach s druhým aetem germánského foodharku, který se nazývá aet Hagalův, Helin nebo také Heimdalův a vztahuje se ke kouzlům a zasvěcení. První runou, která v tomto aetu je runa Hagalas nebo Hegel, která znamená zvraty, sílu, ale zároveň překážky, krupobytí, bouři, písmeno H, bohyni Hel, indigovou barvu, čas 28.10. až 12.11. listopadová noc, 20.30 až 21.30, noc do půlnoci, pondělí nebo také sobotu, a co se týče zdraví, tak poruchy oběhu krve, zranění, krvácení. Dále znamená destrukci, zničení, led, přeměnu, někdy také sklizeň. Vztahuje se k měsíci prosinci, respektive měsíci vlků. A má kladnou hodnotu, jako vždycky ta první runa z daného aetu. Další runou je nautis, nebo nid, znamenající nedostatek, obtíže, nouzi, chudobu, vzdor, potíž, nebo také nátlak a překážku. Barvu indigovou, čas 13.11. až 27.11. listopadovou noc, 21.30 až 22.30, noc do půlnoci, pondělí, z těla paže a dále také nezbytnost, luk, zapálení ohně, nouzový oheň, vysvobození z nouze a může se vztahovat také k runě virt, k prázdné runě, která znamená osud. Může ji nahrazovat. Další runou je Isa, nebo Is, což znamená led, chlad, odstup. Písmeno I vztahuje se k obrni skady, olši, černé barvě, sobu a může znamenat také omezení, nečinnost, posílení, stagnaci, klid. Vztahuje se k lednu nebo sněžnému měsíci a časově 28.11. až 12.12. zimní slunovrat, 22.30 až 23.30, půlnoc, středa a co se týče těla, tak omrzliny, ochrnutí, poruchy vnímání a dále také rampouch, první ledový rampouch v Niflheimu, první hmota a antihmota. Patří k lunárnímu novu, zemskému živlu a severní straně. Další runou je Jera, nebo také Ger, která znamená kolo roku, rok, sklizeň, žně, písmena J, G, nebo také Y, bohyni Sýv, černou barvu, čas 13. až 27.12., zimní slunovrat, 23.30 až půlnoc 30, půlnoc, středu. Co se týče těla a zdraví, tak střevní funkce, trávicí poruchy a dále také dostatek, kolo, změna, odměna, koloběh roku, posvátný sňatek nebe a země, dynamická rotace, léto, zima, životní cyklus a cyklus slunce. Může také znamenat léto nebo množství. Další runou je Ejhvas, znamenající pomoc, tis, písmena E, I nebo A, Ul, jakožto Bůh, tis, černá barva, čas 28.12. až 12.1., zimní slunovrat, 00.30 až 01.30, půlnoc, středa, ze zdraví zrak, vztahuje se k posvátnému stromu Yggdrasilu, posvětí, kmenu stromu života a kmenu stromu světa a také klovu. Další runa Perto, nebo Peort, znamená domov, krb, rodina, bohyně Nertus, runovou číši, figurku, jablko, písmeno P, někdy také bohyně Frigg, jabloň, jilm, zelenou barvu, ženu, volavku, 13. až 27.1. únorová noc,
1.30 až 2.30 noc po půlnoci, pátek, z těla a zdraví, ženská prsa a genitálie, rození dětí. A dále znamená také vaginu, ženskou plodnost, ohradu, zrození, divinaci ukazující prvotní zákony, radost, hrací figurku, vztahuje se ke květnu, měsíci veselosti a také živlům zemi a vzduchu na severu a východě. Runa Algis, která je další, je ochranou runou, muří nohou a čarodějnickou ochranou. Znamená také obranu, pozornost, přehled, ospravedlnění, ostřici, muže, ochranu, povstání, ochranou sílu a je to také znak valkýr. A znamená též paroží lesa, větve i kořeny stromu, labuť v letu a rozevřenou dlaň. Z času se k ní vztahuje 28.1. až 11.2. únorová noc, 2.30 až 3.30, noc po půlnoci, pátek, ze zdraví hlava, mozek a šílenství. Půh Heimdall, lípa, zelená barva, zvíře los. A poslední runou tohoto aetu je Sovel nebo Sigil, znamenající slunce, štěstí, tvořivost, nový začátek, bohy Sol a Baldra, nebo božstva Sol a Baldra, břízu, dub, zelenou barvu, orla, čas 12. až 26.2., únorovou noc, kolo slunce, čas 3.30 až 4.30, noc po půlnoci, pátek nebo také neděli, co se týče zdraví, tak popáleniny a kožní choroby. A dále také znamená životní sílu, polovinu slunečního kotouče, posvátný sluneční kotouč, blesk, nový začátek, životní sílu, sexualitu, slunce jakožto planetu a období června slunečního měsíce. Tak to je druhý aet, nejčastěji nazývaný Hagalův. A podle Paxsonové k němu patří tyto citace. Hagalas. Mění zranění na léčení. Nautis. Sudba, která mění potřebu v osud. Isa. Stagnace a klid. Jera. Úroda. Spravedlivá odměna zrajících plodin. Ehvas nebo Eoch. Smyčka života a smrti, která poutá světy. Perto nebo Peort. Štěstí či změna mužům i dětem. Algis, síla totemu, který ochraňuje. A nakonec Sovelu, světlo, které ukazuje cestu na zemi i na moři. Budu se těšit příště s posledním aetem.